nový film Petra Jákla asi bych dala určitě od jedničky do desítky 10 bodů. Pro mě úžasná věc. Samozřejmě jsou lidi, kteří asi mají rádi romantiku, ale já jsem z toho filmu nadšený a hlavně se mi na tom líbí, že je to takový to prostě jako dokument, jo, točený a je to takový opravdu hodně autentický, takže to se mi hrozně na filmech líbí. Já bych mu přál, protože to je jeden z mála vlastně lidí, který znám osobně, který točí jakoby filmy který jsou schopní možná překročit českou kotlinu, tak aby mu to prostě vyšlo. Který by prostě nás Čecháčky ukázal v té Americe a řekl, hej, to u mě taky. Jako byl Forman třeba, nebo takhle, nebo je pan Forman, že? Menzel a tyhle ty. Spokojená, ale jako bylo to až nad moje očekávání. Musím říct, že já jsem z toho hrozně vypsychovaná, jako opravdu mě to hodně zasáhlo. Ta kamera je tam skvělá. Jsem rád, že to udělali naši lidi. Protože pořád se člověk dívá jenom na ty trailery ze světa. A přeju mu teď, aby natočil nějaký takový film, kde se budeme trošku smát. No, nebo nějakou pohádku. Nebo nějakou pohádku. Ježi, babi by bylo dost.